Takže tady máme začátek dalšího videa. Už víme, jak jsme vám chyběli. Už je náš poslední týden na Hradišti a strašně už se těším domů. Hrozně. Už se tady nesnáším úplně. No, takže prostě už se těším. Mám na sebe ještě košilku od uniformy. Protože nám dneska přijela škola naše a prováděli jsme naše spolužáky, tak to bylo. Nebo spolužáky. Druháky. Ne, počkej, oni se koukají na to videa. Takže jsme prováděli druháky. A asi 3 naše spolužáky, takže jsme tam dneska takhle. Já to držím špatně. Hej, dobrá vofina tady. Fuj, zavři pusu, ale vypadám dobře. Boží. Co ten slimák tam? A je to hajzlo. Mindfuck. Hello. It's not me. Já jsem taková číča. I need you right now. I need you right now. Děti úplně všude. Děti všude. Děti neběhají na trávě. Snickers! Hej mi Snickers! Peťa tamhle přichází v šatech. Kněžna jedna, hraběnka. Zkazil prostředníček. Ty myslíš ještě otočit? No. To je parcha. Ahoj, zdravíme. Jedeme na koníčky tady s Láňou. Tak se těšíme. Už dívat, nemyslím si. Já to nepotřebuji. Už tě ždíme, vidíš? Už tě ždíme. Viděl jsi, jak šťouchnul do Péti. Jo, matičko. Tak Léňa dneska jede na trénink, jede dostat bídu od trenéra, který se jí líbí. Are you crazy? Are you must be stupid if you think that we go out again? Are you joking? Must be joking. I ain't smoke.